Mloch tmavý měří asi 15 cm, jako lidská ruka. Stejně jako většina žab dokážou i mloci přijímat kyslík z vody pokožkou, ale musí zůstat vlhcí. Vždycky se vyskytují jen v blízkosti vody. Trošku to snou. Mloci tmaví se rozmnožují v noci pod vodou. A co tam je teď? Teď na to tady je spacák a ešus, takže bych dal gumáky a ty pohory. Ale žádný balit nějak zvlášť, oni jsou i umytý. Ty pohory možná, že bych ti i dal zítra na nohy, že jo? No. A máš svíčku, si měla voněvou, já jsem ji nenašel, jo? Máš tam svíčku od Vánoc, s věřabinama, s vůní růží. Tak ahoj, všechny vás tady vítám. Kdo mě nezná, tak já jsem Křeček a teďka vám řeknu, co nás všechny čeká. Úplně na začátku si postavíme nejdřív kopule, stany, takový ty beskydy, aby jsme si do nich mohli složit batohy a v nich budeme dneska spát. Potom se rozdělíme do nějakých menších skupinek, do takových malých týmů a ty jednotlivý týmy si budou moct vybrat, co budou chtít dělat. Je to třeba dodělání latríny, aby jsme mohli chodit na záchod, je to umytí kuchyně, kde se bude dneska vařit už, tak abychom měli všechno připravený. Kde třeba budou nějaký stánky, kde si můžu něco koupit? Stánky, kde si můžeš něco koupit? Třeba na Čokošku. Na Čokošku. No tak může se těšit, že třeba obočím nějaký perník nebo nějakou buchtu a že to třeba bude někdy ke sváče. A jinak, až půjdeme někam na výlet, tak si určitě budeš moct koupit někde na výletě. Ne, ještě jsme si měli vzít 3 stavky. No, to je třeba na ten výlet nějaký, aby si mohl právě koupit něco dobrýho. Já ještě a je to dřevo je těžký. No? Netlačit s pilou, hele, bacha. Tak si to dejte někam do prostředka. No. No, já jsem si představovala, že to prostě bude kruh, už stanů, hotových, a uprostřed bude ohniště. Pak třeba ty vedoucí těch opravdu dospělých vlastně bude víc, akorát, že někteří budou vyhrazeni třeba pro kuchyň a ty budou v kuchyni, ty budou vařit. A jiní zase budou doktoři, jiní zase budou opravdu vedoucí toho tábora.
Tak co máš umýt ty ruce už konečně, a ne šťávou. Segra. Rozhodně ne, že budu muset stávat s holinama. S holinama? Proto holinama? Já vždycky... No, protože jako... Jo, křečku, když začínají hlídky. Na táboře budeš mít narozený. Bude už dneska hlídky? Ne. Dneska ještě nebudu asi hlídky. A od zítřka. Já to chytnu. Vstávat. No, uvidím. Pak se tu spinká. Vstáváte? Ten se kříže z bílýho kamení někdo do písku poskládal a pak to někdo počmáral. A pak to někdo počmáral. Počkej, proč tam stojí? Já bych teda nikam sem. Jsi jistý? No. Protože jako, no, máš výhled a dosprintíš do kuchyně hned. Když teďka rozhodnete podle svého nejlepšího uvážení, kam byste si chtěli dát stany, a já vám pak k tomu něco povím a schválím nebo neschválím. Jo? Tak se teď rozhodněte. A je to fakt důležitý, protože tam budete bydlet celý měsíc. Nebo aspoň 3 týdny. Jo? Já bych šel tam, kde je to nejvíc strašidelné. V noci. No, oni nám vzali teda naše místo, ale... Naše místo, no tyjo, to se prostě tak stane. Ale budou se tady ty prkna dávat pryč? Jo, jasně, určitě jo. Takže si to můžeme dát někam. A musíš teda počítat s tím, že jelikož máte holčičí stan, tam to je klučičí, tak tam musí být mezera dvou stanů, což jsou asi 5 metrů. Hodem ve milu. Ach jo. To potřebujeme. Jo. Tak já jdu spát. To se nemá lehat. Či to je vaše? Jo, ne. Aha, vlastně, ne, to je podepsané. Takže... To je dobře, protože je to těžká. No, ale je velká. Ale je hnusná ocásku, víš, co to znamená? Chceš mít co nejdřív stán? Jo, ale nechceme nic. Ale to se potom opraví. To je jedno, jakou máme krajinku. Co se děje? Mámo, nechce mít jakoukoliv krajinku. Teď je normální. Stačí to jenom obrátit. Nebo ne, hrozně těžká, tak já bych ji použil třeba na tu zadní stěnu. Jo, protože tam to nebude vadit, ale dopředu by to bylo fakt hrozně těžký. Kdybyste dělali dveře z toho, tak se vám to bude vylemovat z pantů. Ale myslím, že dozadu klidně bude fakt super. Posunem to trošku. Adame, posun to. Kam? No, co by to? No. No, já jsem rád, že jsme tady s holkama. Když jsou tady jenom skauti, tak je to pro ně ještě takový těžší a drsnější. No, jednou už jsem na takovém podobném táboře byl, ale ten nebyl skautský. Byly tam tojtojky, stany už byly dávno postavený a hlavně byl kratší.
Ty si ho ztratíš. A má i žlutou šňůru. Stojíme, jo? Takže to prostě takhle namotáš nějak, jakkoliv, ať to je prostě nějak namotaný. No, nemusí to být moc pěkný, no takhle. Jo? Zapni si tady ten knoflík, ten horní si zapni. Máš turbánek? To je co? To je to, co já zrovna nemám. Tohle to? No, nemám. Nemáš? Aha, jo, tak Já mám. děláme to. Já mám ještě jeden. Jo, tak víš. Tábore, pozor! Co mám pískat, když je přepad? Prostě jenom normálně pískat je tvůj život? Dobře. Můžu požádat někoho, jestli by mohl ten program zapisovat? Jo. Děkuju. Tak z toho programu, jak jsme ho navrhli zítra, to vypadá tak, že dopoledne by 1 hodinu bylo review, s tím, že by mi přišlo nejlepší, kdyby to bylo na 2 nebo na 3 skupiny, aby byly třeba po 10. Potom jsem se s Muflem domlouval, že by udělal na 1 hodinu hru v lese, nějakou běhací, která bude prostě mimo tábor tady a bude to něco pohybového. A potom jsou tam plánované ty pokusy a ten druhý program, který by běžel proti tomu, tak Sam má vymyšlené nějaké ty hry, tak to by bylo prostě proti tomu a ty skupiny by se vystřídaly. Jo? Jo, první hra, kterou jsem si vybrala, se jmenuje Kouzelný koberec, že tam buď můžeme používat ty plachty nebo případně noviny a na těch novinách nebo plachtech budou stát ty děti a postupně se to skládá do půlky. Představovala jsem si úplně jiný život tady na táboře. Úplně jiný, než co často mám ve městě, v Praze i ve Vietnamu a tak. Úplně od začátku. Hodně překvapilo to, že tábor funguje tak, že půjdeme do přírody na nějaké místo, na kterém není skoro nic. Že jsem si myslela nějak, že tady budeme jako blízko nějaký vesnici nebo něco takového, aby jsme mohli mít k dispozici alespoň záchody a tak.
eyes make the stars look like that they're not shining. Her hair flows perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a single thing I would change, because you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Dobré ráno, tak máme tu budíček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A my tady rozhodně nejsme všichni. Vypadni z toho stanu, šejku. To samý. Masej. Stáhni si tam. Taky krok dozadu. Tak, super. Tamhle holky udělají krok doprava. Nebojte se nás tam. Tak. Dobrý. Takže úplně poprvé protáhneme, když jsme rozespalí. Úplně na špičky, až nejvejš, co to jde. Ale musím vidět tu snahu u vás, jo? Jakože v pohorkách to moc nejde, ano. Dobré ráno, Maxi. Paráda, jdeme. Už brzo budu muset držet zase jenom toho černého. Já bych chtěl strašně lítat. Nebo aspoň si to zkusit na 5 minut bez ničeho. Prostě se znést na 5 minut. Ani ne, třeba jenom na minutu prostě vylítnout. A mít už prostě zážitek, který vydrží na celý život. Že prostě se to stalo. Že bych vyletěl, lítal bych prostě úplně toho, koukal bych se úplně do výšky, bych vyletěl, koukal bych se prostě dolů, třeba bych mával nějakým lidem a že bych prostě takhle lítal a hrozně jsem si představoval, jak letím a všichni skandujou Adam, Adam. Ale tyjo, bylo by to dobrý, takhle si vzlítnout. To lítání je z toho nejlepší. Já už nevím, čeho bych se tam na konci držel. Ale na tom Paša, dobrý. Dobře. Připravíme. No, ještě nejste zatím, no, čmeláků, teda tam ještě nejsiš na tom. Máš 45. No, tamhle je to dobrý, San s Paterkou už Dělej, pořád. dělej!
Vteřin, ale. Vydržte to ve vteřin, tím jste nevydrželi. Lili, můžeš nalévat vodu do hrnce? Nebo co tobě je? Ty jsi se někde zranila? Ruku máš pod bok. Jo, aha. No dobrý, fakt sranda. Kody, co děláš? No nic. Tak pojď nalévat vodu. Šupem. Janka vaří, ale strašnou rychlostí. Do tohohle hrnce nalej vodu. Májo, topíš? 10 minut 7. Nevidím žádný dřevo ani žádný oheň. Okamžitě tam šoupni dřevo. Majo, za 5 minut 7. Dávaj. Ono už jako... No, ne, zatím ne, ale myslím, že již brzy. Tak, ještě na menší kusy, jak to tam tý mají. Vejde, co tady dělají ty tepláky, když měli přistát tamhle v té krabici. Tak si je vyzvedneš po službě. Teď tady nebudou ležet na zemi. Tak jedem, holky, jedem, ale oheň. Já už chci. Jo, holky, co kdybyste šli trošku mejt nádobí, ať to nemáte potom tolik. Tak, Gábina se vyskočí. Terka bude snít. Ne, Terka bude omejvat. Kopek na nádobí. A já? Ne, ty budeš taky mejt. Utírat bude Lili, protože má spálenou ruku. Oba chlapi honem. 1, 2 a 3 a 4. 1 a 2 a 3 a 4. Chlapi pravým ramenem. 3, 4. 1 a 2 a 3 a 4. 2 se skoky všichni. 1 a 2 a 3 a 4. Nějaký problém? Lili? Tak makáme s úsměvem na rtu. Jedem. Tohle to rovnou umýjte, když jste takový šipulky. Tohle to dáme na kompost, to je hnusík. Chci vidět úsměvy. Úsměv na tváři znamená, že nám koukají aspoň zuby. Výborně. Hurá! Hurá přece. Chceš se na mě podívat a být šťastná, že to máme hotový. Hurá! Tak ještě jednou umyt. Ach jo. Paní lesa, páníček, je to vždycky Tak, zachumaný oba. Pořádně. Lišáka. Dobrou dobyvateli ráno. Dobrou noc, dobyvateli. Dobrou torpédo. Tak, přitáhnu. Ano. Dobrou noc. Dneska 2 důležité věci, jenom krátký ohlédnutí za dnešním dnem, zase jestli je něco, co nás napadne, co se týká dětí, jestli všechno běží v pořádku, nebo jestli jsou nějaké problémy někde, abychom na to případně mohli reagovat. A druhá věc je zítřek. Tak můžeme začít tím dneškem, jestli je něco, co vás napadlo, čeho jste si všimli. Já jsem dneska pozoroval Jirku a bylo to dost lepší než včera. Jo, určitě. To jo, Takže to Aspoň když mu něco řekneš, tak on to udělá, jenže baterka fakt ne. On třeba hrabal hráběma, obrácenejma. A já říkám, obrať ty hrábě, takhle nic neuhrabe. Toho baterky je to takový, že on jako, co někdy pomáhá, je prostě jako ho nechat dělat ty blbosti. Jo, ono ho to jako přestane bavit, protože většinou dělá tak strašně hloupý věci, že ho to prostě, že mu to jako dojde časem. Nebo to přestane. Člověk mu to jako, člověk mu to jako může říct, ale tím se dostane do kruhu, kdy mu to jako bude říkat pořád a potom mu budete říkat další věci. Ale on pak ty jako, hrábě obrátil. No a začne dělat něco jiného, to je jako... Klep na dveře v noci, koukneš ven, nikdo tam není. A to se mi už na táboře prostě stalo, že někdo klepal na stán. Když jsme se koukli ven, nic tam nebylo.
Oni všichni vedou se zmízeli. Já nevím, oni tam tak nikde ani víte. Jako ani v Indiánovi, ani v tom druhém. A v těch dalších týpů, jak jsme se dívali, tam taky nejsou. A přece včera večer Randa taky odešla. Z jejich stranu jako Randa. To není vůbec nic. Ne, není. Viděla Zuzanka a taky není žádný týpku. Není tady ani Manda třeba? Ne, není. Nikdo tady není. Já vůbec ne. Nám jde o to, jestli máme zvonit budíček. Souhlasím. Ne, ale čekaj, to počkej. Jo, to se děje, že jsem ještě nesplatnou, pivo. A už mám prdel skoro na zemi, pivo. Jako tady je... To je za úkoly. Úkoly týdelny, úkoly týdny. Počkej, co ukážeš z hangáru. Ani Manda, nikdo. A nevím, kde se vzala Zuzanka. Tak v tom případě Zuzanka taky někam odešla. No, to je jasný. Jako Marek mi řekl, já jsem viděla Marka a Maxe. A oni mi řekli, ať zvoníme budíček. Budíček, tajte. Musím vstát. Zamlouvám si zpátky místo roveru. A jsem v matovém. Nám je, chceme dlouhý poledňák. Těch 5 hodin prostě klídek. Hokej, oběd a večer. My jsme včera vařili, víte? To víte jako... Já doufám, že stávám v roce nebudou, si dáme večer. Hustě. Oni jsou tam nahoře. Tam jede. My jsme si mysleli, že to nejste. Všechno. No to vím. Takže no půl hodiny později. Promiňte, ale je rozcvička. Ne! Cože? Ale ty nejseš vedoucí. Hej, no a co když jsme jenom napsali? Co když jsou bude pryč a jenom dobře, uděláme to tak, že ty, co jsou v kuchyni, tak budou i vedoucí. Ne. To beru. To je hezký, ty jo. Tak to teda Ne. Jo, to beru. Kaže teda to, že si dějte stěj. Jo, a ještě. Chceš snídaní černý nebo ovocný čaj? Ovocnej. A udělejte hodně sladkou čáru. No, sladkou. I sladkou. Je takové jakoby vodové. Tak jo, jdeme nahoru. Ne, jdeme do týka. Hej, počkej. Co cikéry byly, můžeš si píčovat cokoliv sami. Mám na vás. Hej, holky, zabírám si masový týky. Jak vám já si zabírám tu Buďte skýcho. Milé světlušky, vočata a skauti. Dnešní den je jen a jen váš. Žádný rover nebo roverka ani vedoucí jej nepovedou. Čátka. Jo, se neumyl, teďka se umej. Taky nejstarší scout, přebírám vedení. Mám 5 táborovej rádce a chci zjistit, proč není ještě snídaně. Tak to nic. Hej, máte i tu sekeru? Jo. Hej, ale to... Ale kluci, já nevím, jestli jste tak strašně rychlí, ale myslím, že jste si ještě nebyli vyčistit ty zuby. Okamžitě. A jak určátky, aby to fungovalo, tak nás musíte teď poslouchat. Šejku, jak to, že teď chceš jakoby radce, nebo teď? Protože jsem tady nejstarší, největší hodnost. Na papíru a to bylo stačí. napsaný, že to nemá být. Jo, tak si příště ten dopis v 2 dosi. Já To je jsem strašný. si ho čet. Tábore, pozor! Poho. Dneska máme na programu spoustu zajímavých věcí. To je druhý papír. Tak. Za prvé projekty. Má od 8:45 do 9:45, tak máte hodinu čas na to přemýšlet o svých projektech.
Potom od 9:45 do 10:45 budou mistři, kteří budou fakt dobrý, takže se je můžete těšit. Potom bude svačina, od 11 hodin do 13 hodin budou sportíky, můžete se hodně těšit, budou super. Potom bude oběd, poledňák a od 3 hodin do 5 hodin bude hra. Na tu se můžete těšit. Bude hodně zajímavá. Dábre, pozor. Hlaď se, hlaď. Hej, dobrý den, hej, dobrý den, hej, buďte pozdraveni, hej, dobrý den, hej, dobrý den, hej, dobrý den, hej, buďte pozdraveni, hej, dobrý den. Mohli. Jsi moc rychle. Ne. A potom se ti to musí převážit a už jedeš, jo? Ne, počkej, jak to děláš takhle, potom tady zatáhneš, jo? No, takhle, baterko. Tady si to dáš, tady to chytneš. No, tady to chytneš, tady to necháš. Tady to držíš na tom ne, tam to musíš držet. Tak ještě jednou. To se mi stýská, proč? Se mi to mění tak. Protože vždycky teďka úplně tak. Já jsem v pohodě, to já se přežiju, ale spíš, že nejsem zvyklý. 3 týdny, ale v pohodě. Já jsem se nějak jinak, to jsem trošku jako věděl, že to tak bude prostě. Pokračuji. Umíte ruce? Cvičku. To je s koprem nebo s čím? To bylo líp. Kde jste byli vůbec? Co jste tady dělali? Co jsme se utěšili. A byla velká zábava. Tak! Můžeme se jít prosím umýt a udělat si takové. Opakovat. Opakovat. Před spáním vždycky jako doma potřebuji nějak číst knížku, ale tady jakoby úplně před spaním jsem vždycky nějak vyčerpaná, se to opakuje, že hned po 5 minutách usnu. Na strca. Jde tam někdo? Kdo? Jsem na letadlo. Kdo to jde? Ode mě to všichni. Já se do toho kouknu. Jakou? Hej, tam někdo je? Tak to zase nebude můj táta. Protože můj táta nenosí kovbojský kobolou. Můj taky ne. Ani náhodou. A nikdy ho neměl na hlavě. Můj ho nikdy neměl na hlavě. Můj taky ne, ale doufám, že se ho nekoupil. Ježišmarja. No co je? Nějaký to vypadá jak můj táta. A doufám, že to není. Není svačina?
Jo, je, no. Já jsem to našel. A já to teďka mám. Takže máš zdravé. Jo, jsem. Ahoj. Jak jsi měla? No dobře, ale bylo by za tebou trochu smutno. Jo. Tak nám to tady, Teresko, ukaž, řekni nám, co tady všechno je. Pojď. No tak já pocemuju. Tak říkej. Na takovém táboře jsem byla, když jsem byla malá taky. Ne. Tak přestaň. Jo, vy máte takový tady svoje vlastní náměstíčko, jo. Jo, a sami jsme si vyráběli stany. Jo, i ty podsady jste si stavěli? No, ty už byly hotové. Fakt jste si stavěli i ty podsady? No. Vážně? Ne, tohle ne, ale jako to už bylo hotové, ale setloukali jsme to a vybírali jsme si sami. Se dívej, co jsem se naučila i za távorčky. Pokud se mi to bude dařit. Jsem to i tátovi ukazovala, to se mi zrovna nedařilo právě. Čau, jak jste dojeli? Čau, no takhle, jak vidíš, no. Teď? To já jsem připravil na to, že jsme si krásně minus 5. Zima. To je spal nahoře. Dívej. Šipová, víš? Hezký to je, fakt. No tohle nechápu, to jak to můžeš To nechápu. chytnout. Bych tam poslepil. Já to hlavně nevidím, že jo. Pojďte domů, už jdeme k vodopádu. Vodu! Nevadí, pojď! Vodu! Kotrmelec! A jeď. Máme tady ostrou zatáčku. Držte se provazu pevně. Co se děje pořád? Co se pořád děje? Až můžem. Sundejte si šátky. Hurá. To je úleva. Sakra. Byli jste zavedeni na místo, kde kouzlo nepůsobí. Kouzlo nepůsobí. Takže ty na nás nemáš. Jsou tady vaše věci na přespání. Strváte do zítřejšího rána.
Coca-Cola je lepší. Kofola a i Coca-Cola, to je pro mě oboje dobrý. Pamatuješ, jak ukazovali reklamě? Co? Tamto. Tu reklamu o té Kofoli. Jo, to bylo to jen. Jo. Láska není žádná věda, jak je na té flašce napsaný. Láska není žádná věda, to ví Kofola už kolik let? 50? Ne, tam byl 60. Jo, 60 let. Taky se vám někdy stane, že máte v ruce nějakou důležitou věc, potom si řeknete, Ježíš, kde to mám? A pak objevíte, že to máte v ruce? Moje babička jednou měla na očích brýle a chtěla si číst noviny, ne? A říkala, nevíš, kde mám brýle? A já říkám, no máš je na očích. Moje babička jednou hledala, kde byl děda, ne? A já jsem říkal babičce, že je na záchodě. Tak ona tam začala a vystrašila. Tak San, my jsme se s tebou chtěli sednout a popovídat si o tom, jak probíhal tábor, o tom, jak ses tady cítila a hlavně o tom, jaký máš výhled do budoucna, protože se mezi skauty vlastně ocitla poprvé. Myslím, že tento rok nebo na tom táboře jsem měla hodně šanci, které jsem předtím neměla, abych mohla přijít do přírody, takhle, do lesa, protože jsem se bála, že něco nebezpečného bude jako v lese, třeba jako divoký pracátko, nebo... Jak ti to připadalo, jak ses jako s tím srovnala, jestli vlastně to je něco, co tobě spíš vyhovuje, nebo spíš ne? Tábor, bo respektive scouting, nebo scout, mi úplně vyhovuje, protože je to takové místo, prostředí, aby jsme dokázali přežít bez elektřiny, bez těch moderních technických strojů, bez teplé vody a úplně se vrátíme k přírodě. Já bych chtěla chodit do toho skautu, protože mě to tu baví, jsou na nás hodný a dovedou nám nechat třeba svobodu chvíli, nebo prostě dovedou si s náma hrát. Musí se slibovat, aby jsem si zasvětila přezdívku, abych tam mohla chodit, abych mohla nosit šátek. Ale podle mě, když to zvládla Anička, která je tak podobně chytrá jako já a byla dřív méně chytrá, takže to zvládnu i já. Co děláš? Já nic. Moc jako nevydrží. S nějakým světlušek je trojlístek.
Jeho 3 listy znamenají 3 body zákona Světlušek. Jo? Potom tam jsou 2 hvězdičky, které připomínají slib a zákon. Jako ty 2 věci, které tam máte. Pak je tam hvězdička má... Hvězdička má 5 cípů, stejně jako 5 bodů zákona Světlušek. Ještě je tam střelka, která ukazuje... Střelka nám ukazuje správnou cestu. No. Paprsky ukazují, že Světluška má svítit všem lidem. Tak a na konci úplně ve spod toho napsáno je... Pamatuj je heslo Světlušek. Při pohledu na náš znak si ho také můžeš připomenout. Dával jsem ti stezku, půlce tábora, nováčkovskou, možná v 1. 3. A jak se třeba pokročil s tím plněním? No, zatím moc ne. Zatím moc ne. A jak to? Já někdy třeba na to zapomenu, nebo prostě, já nevím, já vždycky na to prostě to... Zapomenu, já jsem si chtěl napsat třeba tu jednu, jakože napíšu ty jména z té mý skupinky a pak vypíšu, co kdo umí. A pak nějak jsem na to taky zapomněl, prostě já nevím. Vadí ti, že tu stezku neplníme tak, že bychom si sedli a plnili ji? Ne. Ale že to necháváme dost na vás? Na tom, abyste se sami rozvíjeli? Protože když pak se mi to bude dařit jako nějak si to sám na to kouknu naplnit, tak to taky mě hodně jako ve všem zlepší, že se třeba fakt na to sednu a podívám se na to a tak, ale prostě musím se naučit nějak se na to najít chvíli a čas a tohle prostě. Nevadí mi to, já jsem rád, jakože právě by bylo blbý, kdybyste se mi furt nebo někomu prostě museli věnovat. Jako... No a už jste si hned od začátku slyšel o skautském slibu, že jo? Víš, co to je? A tak. A tady na tom táboře to nesplníš. Asi ne. Asi určitě ne. Asi určitě ne. Dobrý, na současech jdu vyplnit povinnosti vlastní a dneska nemáš náladu, většinou. A máme zákony skautské. Duši i tělem být připravená a pomáhat sobě, vlastně i bližnímu svému. Tomu mi dopomáhají. Slibuji na současech dovedu nejlépe sloužit nejvyšší pravdě a lásce pěrně v každé době. Plnit povinnosti vlastní a zachovávat zákony skautské. Duši i tělem být připraveno pomáhat vlastní i bližnímu svému. Počkej, zase udělejte kruh, prosím. Tak, udělejte kruh. Jo, můžete i se mnou. Děkuju. Můžete na bajku. Tak jo. Sešli jsme se tady, protože dneska je velký večer, který se koná na nejvýš jednou za několik let. A to sice proto, protože dnešním večerem budu předávat svůj oddíl. Symbolem svého oddílu je vlajka, ale symbolem šéfa svého oddílu je, jak tomu říká derviš, vůdcovský palcát, svůj pařátek. A samozřejmě kluci taky jeden dostanou. Jak si ho podělej, to už bude asi na nich. Sekirku. Tak to já vlastně předávám svůj palcát. Teda jo. Je seknutý na 3 místech, protože to dřevo je ještě čerstvé a vysychá, ačkoliv je natřené olivovým olejem. Tak přesto bylo fajn, aby ještě nějakou dobu před tím, než ho rozdělíte na 2 části, které budou fungovat společně nebo každá zvlášť.
Tak dnešním dnem zajímavé předávám vedení svého oddílu. Stejně tak tobě modráku. Dnešní den předávám vedení svého oddílu. Tolik. Přeji hodně štěstí. Oddíle Huaru! Hip hip hooray! Hip hip hooray! Hip hip hooray! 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 Jsem Bagamet a přináším vám oheň. Slibuji na svou čest, jak dovedu nejlépe, sloužit nejvyšší pravdě a lásce, věrně v každé době. Plnit povinnosti vlastní i zachovávat zákony skautské, duší i tělem být připraven. A pomáhat vlasti i bližním, tomu mi dopomáhají Bůh. Gratuluji, právě si složila skautský slib a vítám tě ve světovém společenství všech skautů a skautek. Je to symbol tvého slibu, dostaneš na kroj slibový oznak, který budeš ode dneška na něm nosit jako připomínku tohoto večera. Západ den, slunka svit, vymizel z údolí sténen hor. Odpočin každý kros, Boží tvor, z lesa klín, šádlství, hasne